Našeho videa. Dneska tady je stavem městě a tady jsem s Pepou. Čau. A dneska se tudy projdeme. Jestli se video bude líbit, tak dejte like, odběr a like. A teď tam potom stavení ještě nemůže jít, protože tam zaparkovali policajti. Bez nás někdo zavolal policajty. Vidíte? Kam oni odešli? Pojď. Tak ano. Já se bojím. Vidí? A úkol je v tom, že půjdeme pro tom stavebništi a půjdeme si takhle pomalu. Jestli nám někdo vynadá nebo ne, jestli tohle je strážněný okruh. No tak pojď. Budeme tady skákat parkour, budeme tady dělat Tarzana, budeme tady dělat všechno, aby nás vyhodili. Tak pojď. A my jdeme lidi. Teď jsme tady. Takže teď jsme tady u toho stavebniště a musíme to jít teda projít. A jak jsem říkal, musíme jít pomalu. A jinak dejte určitě like mému kanálu, jmenuji se tam Žeral Březina. Dejte mi odběr, hezký komentář. Je tam člověk zpátky. Co? Zpátky. Jo, člověky. Takže jsem musel jít znova, protože tam jsou chlapy a tady pořád jsou, takže to prostě jdeme. Tak pán tam nechal, tomu, kterýmu jsme pomáhali, tam nechal to. Prostě nás to nezajímá, ale jdeme. A ukážeme vám lidi naše auto, kde bydlíme, řekneme vám město a naše příjmení. A jméno. Tak Péťa začne. Ukáže bydlíš. Nebo, A bydlím tam. nebo na ukážeme to paneláku. pak na konci. Tam. Ukážeme to na konci. Tak jo. Musíme dělat. Tohle je bagr. Asi všichni vidí, že to je bagr. Decha. Hele. A jak jste možná slyšeli, tak musíme jít po tom stavebništi. Pepo už spal telefon. Už po druhý. To je fakt. A úkol byl teda, že musíme jít tam. Zde staví stamoza. A pak se musíme lidičky vloupat tam těmi vrátkami a odejít tam. No, ukážeme. Hej, kam máš to stavit, Péťo? Tak to staví ještě. No, úkol jsme skončili, lidičky. Takže teď se musíme jenom do tady konce a jít tady. My vážně jdeme po stavebništi, my jdeme tam, kam nesmíme. A tak jdeme s těmi vrátkami. My už jsme tady, jestli to vidíte, už jsme šli. Nevidíte stopy. A teď vám ukážeme teď vám půjdeme těmi vrátkami a ukážeme vám byty naše. A příjmení a zvonky. Stamoza. Takže jsme to celý prošli. A teď můžeme začít u Péťovo baráku zvonku. Ne, u tvýho, pojď, u tvýho. Tak já vám ukážu naše auto. A myslím, že to budeme muset dát na veřejné sítě. Hej lidi, můžeme vám něco říct. Pojďte za námi, my jsme dneska našli kus mobilu. Ukážeme vám to. A možná bude pelic. Co? A my jsme to už rozflákali. Jo, my už jsme ten mobil roztrhli. A já jsem chtěl kousek mobilku. To je. Tady je kousek Péťova mobilu. To byl můj telefon, tady jsou kousky. Tady je to ještě od naší snídaně. Víte? Jdeme. Ale je to hezká modrá takhle se zadu, že jo? Jdeme. Tak teď vám ukážu vaše auto, takže musíme naše auto. Takže musíme jít sem.
si asi tak jak můžete vidět, tady je naše auto. STZ nesmíte vidět. A nebo můžete. Tady vidíte, jak se moje pravý jméno Pepíček. To mám tady ještě auto. A teď vám ukážu náš zvonek a kde bydlíme. Natočku policie. Musím natočit. Až mi na to třeba špářátku. Nemůžete vidět v jednom paneláku. Tohle je zvonek. Ty přesinovi. Tady, tenhle. Tady. A jak můžete vidět, jdeme Šumavská je. A 249. To je 2449. Ale já tady bydlím určitě a bydlím v Aši, jo? Aši. To nejzápadnější město. A teď jdeme na Péči. Co je na Péči? A teď jdeme na Péčův barák a půjdeme ještě jednou to stát. Já se tebe volám. No, Jdu domů. jo. Jak hodím klíče. Čau. Čau. Teď ukážu můj dům. Protože Pepa už musel jít domů. To je škoda. A nevadí. Tady se zasplně naše jejich auto. Což. V tomto panáku bydlí jedna holka. Tady má otevřený okno. Jo. A tam bydlím já. Tam úplně první. Musím jít tudy, protože tam tudy se nemůže jít. A tady je to s chodníkem, ty vole. Třeba asi zavít. Řadek vám neukážu, protože tam jsou lidi. Tak jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr. Naschle.